Došlo k tomu tak, že jsem v československém sportu Čas novina objevil článek Výmysl chorých mozků na Havaji. A tam popisujou triatlon na Havaji. To se nám ohromně zalíbilo. A rozhodli jsme se, že tady u nás na chalupě to můžeme uspořádat. Řeknu bez problému, jsme to zvládli jenom díky našim manželkám, který prostě dělali veškerou jako veškerý zabezpečení. Jo? Co si budeme povídat? No? Čili manželky byly jako ředitelky, zapisovatelky. No, takže jsme tady museli připravit jídlo, všecko prostě organizaci. Museli jsme zapsat závodníky, oni se připravovali, my tady lítali. No ale pro nás to byla víceméně taky zábava, protože to byli naši kamarádi, tak jsme to dělali rádi.